Ahoj, ahoj, vítá vás Timonty pro Neo Gaming. Jsme v již tuším v pátém díle, se zamyslím, ano, v pátém díle téhle série Minecraftové Life in the Village. A já se trošku omlouvám za to, za ukončení předchozího dílu, musel jsem to narychlo ukončit, takže za to pardon, nicméně nějakou optimální dílku videa to myslím mělo. Takže ono ve výsledku bych to stejně třeba po 5-10 minutách asi ukončil a co na tom, že to je v dalším díle ve výsledku, jo, takže v pohodě. No, skončili jsme tady v té vesnici, já si jenom musím trošičku zpamatovat, co nám chybí, takže tady nám chybí ty 4 postele jim doručit. Ano, jinak to vypadá, že nic. Stavba 99. To bude asi ono. Jinak 16 budov tady je. Nevím, jestli se to zvýšilo teď. Jo. Jsem trošičku jakoby ztracen. Jinak je tady, co se týče téhleto mapy, tý každý vesničky, tak tady na druhé stránce je když tak i legenda. Je tam, že fialová barva znamená nedokončená stavba, modrá ostatní budovy, zelená prostory vhodné ke stavbě. Což tedy, když se podíváme, tak ona asi nemůže být zase úplně monstrózní, ale i kdyby takhle těma cestičkama a dalšíma domkama zaplnila celý ten zelený prostor, tak bude docela, hele, už je tam třeba 17, jo. Takže už se tam dělá nějaká další. Nevidím kde ani. Možná, že tam zatím tady asi, jo, Ganá Bagána, plantáž s cukrovou třtinou. Je takhle za jezerem, tyjo. Mají to hustý. Populace, ta nás asi zatím nezajímá. No, nás prostě zajímá doručit jim ty 4 postele. A vzhledem k tomu, že oni je i čarpojbet, vzhledem k tomu, že oni je i můžou prodávat, tak je mi trošku divný, proč jim je mám doručit. Oni by si je asi možná vyrobili sami, nebo nějakým způsobem získali. Oni ty lidi jako dělají, ale dělají pomalu. Takže já si myslím, že oni by se ty vesnice, jako kdybyste tady opravdu bydleli a byli tady denodenně, hráli to dlouho, tak že si to ve výsledku možná i udělají sami. Jediné, co asi by neudělali, je navázání toho kontaktu s jinýma kulturama a obchodování s těma jejich věcma. No, takže já zkusím normálně úplně suverénně jako od nich koupit 4x postel a pak jim ji zpátky dát. Nebo nevím. Ona je docela drahá, no. Bude to stát 4 stříbrný. 4 stříbrný. Tyjo. To je docela dost. Já teda doma určitě prachy mám. Nějaký. Ale taky si myslím, že ne mnoho. Můžeš spát jen v noci, no teď už je 6:30. Se za chvilku musí změnit každou chvíli. Už. Podle mě tady mám tak jako... No hele, mám tady tohle. A nejsem si teda úplně jistý, jestli z toho můžu dělat stříbr nějak, asi jakože ne. Takže jsem tím jako chtěl říct, že Indiana, že vlastně mám hodně bronzových, ale tohle je za stříbrný a nevím, jestli si to budu moc dovolit. Reputace není na, jo, není na skladě. Aha. Oni to nemají na skladě. Tak to mám ty peníze zbytečně. Jsem si nepřečet tu spodní část, ale to nevadí, budeme na to přicházet nějak. Tak se pojďme podívat do jiné vesnice. Víme teda, že potřebujeme tohle. Podíváme se sem.
tady jim bude pravděpodobně chybět to železo. A když už jsem tam byl, tak jsem tam mohl nechat ty reputační body. No, já se tam asi ještě vrátím teda. Budeme muset najít vůdce nějakýho. Hele, tohle je obchodník a ten je má, krása. Má je. Takže já si od něj dvě koupím, no a ztratil jsem spoustu peněz. Takže budeme muset si tady něčím nadělat prachy. 1D, 2D, 6D, no to už jsou ty za vypálený kámen jsou tři bronzový už. Jenže to už jsou ty upravovaný. Red sandstone. Forma na cihly, s tou se dá jenom obchodovat. No tady vlastně, jakmile je to Minecraft mod, tak to můžeme někde natěžit, že jo, ale pokud už je to ten milinér, Kervet Sandstone, tak to vypadá, že už to bude jenom na opravdu obchodování. Takže si to můžeme natěžit jenom tadyhle taky ne dokonce, až odsaď, od toho dřeva po ten rudej pískovec to můžu natěžit někde, že jo. Takže já zkusím z domova prostě vzít cobblestone a zkusím jim ho nastřílet. Já ho moc nemám, výborně. Aspoň tak, no dám jim, nedám. Šutr jim nedám. Co tam ještě chtěli? Dřevo, no. Tak jedině, že bychom šli na dřevo. Když jsem tady, tak si tady nechám ty koleje. To já už je budu muset někam přesunout, mě už se to sem nevejde. Takže koleje budou tady. A já mám v baťušku ještě něco zajímavého, že jo? Ještě koleje, mám tu formu na cihly mimochodem teda. Oranžová terakota, ta nás nezajímá. Nás by zajímal spíš ten písek, který by se mohli nakopat. Jasně. Písek bychom mohli nakopat. Cobblestone taky, no, takže by to chtělo nějaký možná vercajk, že jo. Takže by to chtělo asi nějaký vercajk, já něco mám. Takže village. Tady ta červená. Zde. To mohli bychom potkat toho vůdce, když já nevím, jak vypadá populace. Vůdci. Znám dva ze tří, no, to je sice moc hezký velitel, je tady rajputský generál Araya, kterou jsem ještě nepotkal. Může žít ve vesnicích Mahal. Vesnici tohoto typu si ještě neviděl. Aha. Takže takhle vypadá jeden vůdce. Takhle druhej, jako je knírek. Tamhle vidím knírka, ale bez trika, to vypadá spíš jak nějaký sedlák. Kde máte vůdce? Ale co tohle z to? Není to jeden z nich? Tvoje reputace v této vesnici musí být minimálně oblíbený obchodník pro najmutí vesničana. Takže to je nějaký normální pobuda tady odsaď. Zkusíme tamhle toho. Hlava obce. Tak to je on. Dostupné diplomatické body 0. Jak je to možný? Teď den skončil. Já jsem si nastavil tady v tom titulky, to je špatně. Jsem čekal trochu lepší, jsem tam napravo viděl, že se objevuje nějaký blbosti. Já tady mají takových věcí a já si z toho nemůžu nic vzít.
No tak dáme ti ten... Počkej, já si nechám tak jako na krumpáč, na lopatu a na sekeru a zbytek ti dám. Rovnou si to udělám, abych měl jistotu. Krumpáč zatím nepotřebuji, uděláme si určitě tu sekeru. A potřebuji, aby mi zůstaly 4, tedy aspoň. Kamenná sekera. Já mi můžu darovat. A dostanu za to co? Dostanu za to docela málo. Dostanu za to jakoby za... Cože? 3 bronzový a za jeden kámen dostanu 2 bronzový. Tak to je hodně nevýhodný. Reputace získáno 3, reputace získáno 2, tak to se vůbec nevyplatí, jo. No, tohle za jeden prostě, no. Nic, dáme ti takhle ten šutr a máme další, takže už budeme mít 3 postele, krásně. A ještě něco ti můžu dát. Ještě tady můžu udělat ten rudý pískovec, ten ti taky můžu dát, to vím. Kamení ti dám všechno, asi ho nakopu, cotton ti prodám. Tohle ti nedám, takže jdu pro nějaký kobl asi. Doufám, že jste si obchod užil, hezký den. To jsem si užil naprosto. Kopeme si tady trochu koblu. Mohli bychom jim i pokácet stromy. Oni tady mají na to ty farmy někde. To fakt nevím, co to je ten zvonek, ale jako celá mi to sem i sedí. Vypadá to, jak kdybych ho měl někde na pásku tyho pověšený a občas prostě zazvonil. Tak pojď obchodníku, potřebuji s tebou mluvit. Tak, dáme ti kámen, vezmeme postel, krásně. A tím pádem já se můžu přesunout do vesnice tady Indiana. Tak, a tady jediný, co jim chybí, jsou ty postele, takže já ti je možná i rovnou daruju, abych měl reputaci pěknou. A už je to tam. Takže teď by se to asi mělo změnit. Ne? Co? Nechceš mi něco říct náhodou? Mám 2 bronzový, to mi toho opravdu moc nezbylo. A možná, že tady budou nějaké nové budovy. Tady třeba, to nevím, jestli tuhle bylo. Se podívám na mapu, spíš asi. Stavba 0 a proč? Vylepšování. Se v tom vždycky malinko ztrácím. Já se chci podívat na tu plantáž té třtiny, jo. To musí být někde u jezera. Takže tamhle tím směrem. Jo, oni mají tohle, to je ta jejich cesta, ten dirt patch, jo. Takže bohužel je to takhle na kopcích a není to úplně dobře viditelný, ale mají tady takhle cestičku podél vody. A jo, jinak tamhle ty potvory, tadyhle ten filch lizard, tam co to je nějaká ještěrka, tak on normálně čoruje, ale jakoby ne ode mě, nebo těch villagerů. On prostě, jo, jsem dobře najedený, úplně full.
Ona prostě sem tam takhle jí vidíte, jak něco drží a stačí do ní bouchnout, ona to pustí. A jedno jsem jí viděl, jak nese diamond, což je teda... Nebo to nemusíte zabíjet, jenom tomu dáte takhle facku a máte vlastně bez nějakýho... Hele, tamhle třeba drží to je za Ender Perla, ne? Jo, má Ender Perlu. Tady je štěrka. Dávej. Jo. No. Se to laglo jako kráva docela. Jsi tady u stelu, u jezera. Jinak všiml jsem si, že tamhle je důl a už to tam asi byl, protože tam jsou torčky. Tyjo, teď to zase nějak trošku buguje. Ale malý vesničánek. Tadyhle máme cukrovou třtinu, to je normální sugarcane. Aha. To je přesně ono, já to, kdybych to viděl v angličtině, že tam je prostě plantáž sugarcane, tam ani nejdu. A ta cukrová třtina mě trošku, jsem si myslel, že to je něco jiného. Hele, rybičko. Cože? Ještě jedno chceš? No, dávej. Potřebuji nějaký jídlo taky. Tak, mám dvě tresky. COD, jo, oni umějí udělat i půl blok té cesty, to je hustý, ne? A má ten s matičkou. Asi běží na sugarcane, když na to nepotřebuje matičku. Já bych rád našel teďkon v tuhle chvíli, třeba zrovna toho stavba neprobíhá. Aha, potřebuju další projekt asi teda. Takže teď potřebuju teč a hliněná cihla. Ale oni ty cihly, ty si dělají sami, to je jejich věc. Takže teď bych asi čekal. A já potřebuju najít vůdce. Takže zkusím tamhle toho, co vypadá jak šaman. Přes ten si komunikuje. To mě nezajímá, povídej si se mnou. Tohle třeba už jako je hezčí domek. Já tamhle vidím, že už taky něco roste tady. Tady mají ty stromy. Tadyhle co? Tady pěstují rýži. Ten zvuk té vody je super prostě. Tam mají nějaký splávek, jo, tam mají to teče. Oni pěstují tu rýži. Tadyhle vidím ten písečný kámen, tyjo, ten pískovec, ten abych si možná trochu nabral. S tím se myslím dá obchodovat taky. A tady vidím trepku, pozor. Tady budou poklady, jedno železo, dobrý železo, ale... Nic moc velkýho, ale lepší než jenom pískovec. Ta terakota, tyjo, ty je tady fakt hrozně moc. Nikdo ji nechce, takže to musí být opravdu jenom na... jako stavební materiál asi. Tady vidím, že mají docela hloupě ustřelený... Jo, tak tady je dobrá jáma. A slyším tam i pavouky. To je fakt dobrá díra, tyjo, to bych tady docela nějak označil. Tady je strom. To jsem možná těžil i já, že to je takhle rozkopaný. Ani jsou tady docela divný tvary. Zrovna tohle to byla asi nějaká palma, nebo... Tady nejsou palmy. Ale tropický dřevo to je. Tropický dřevo, to bude určitě jungle wood normální, že jo.
Zase mám tyjo auto jump. To se fakt prostě nepochopím, jak se to může furt takhle samo zapínat. Přitom jsem hru neopustil, nevypnul. Vždycky než začnu nahrávat, tak vlastně zapnu Minecraft a zkontroluju si tyhle ty věci, které mě rozčilujou, a určitě je to zaplý vždycky. Jo, oni mají takhle i kořeny dělaný, ne? Na jednu stranu je to zajímavý, že to není tak stereotypní, ale blbě se to kope. Blbě se to kope. Tak pojď orel, nebo sup nám lítá nad hlavou. Tak ho dáme jump. Teda počkat, ten asi vezmu, teda bych potřeboval nějakou enchantovanou lopatu dobrou na tenhle ten rudý písek. Že s tím se dá kšeftovat docela dobře, ale potřeboval bych ho hodně, no. Bych měl pořádný prachy. Nechci být totiž velký známý obchodník. Chci, by mě tady každý znal jako nejbohatší člověk na tomhle světě. Tak, kolik toho mám? 43, no ale toho rudýho pískovce budu mít jenom 10, že jo? A přesně ono. Písek nechci, tohle taky nechci. No. Tak, my jsme nenašli toho vůdce, že jo? Takhle vidím ten dungeon. Jo, tady je ten borec, co dělá ty cihly. Vlhká cihla. Vlhká. Všechny jsou vlhký. No, má tu formičku na cihly a buduje to tady. Ten se mnou ale kšeftovat nejde, nicméně prostě to vyrábí pro tu vesnici, že jo? Takže tam určitě bude pomalu skákat. Sbírá vysušené cihly, no jasně. Tadyhle je další týpek, který pro ně chodí. Tohle by mohl být vůdce. Ano, hlava obce. A máme body, takže... Já jsem si zlepšil reputaci zase. No, určitě jich tam... nechybělo tolik. A ten teč, tyjo, to je co? Teč, to je taky bohužel nějaká věc jejich. Darovat jim to můžem. Oni mají na skladě, počkej, kolik mají na skladě? 14? Jo, fakt, že jo, 14. No, takže od tohohle si to vykupovat asi nebudeme. V tom případě musíme jít zase do jiné vesnice. Vemte si, že by tady nebylo to portování, to byste potřebovali nějakýho fakt hodně naspeedovanýho koně, abyste furt jezdili z vesnice do vesnice. Vyrábí doskovou postel. Tak jo, no, dobře. Tak, ukažte mi, jestli máte zásobu deče. Tady už je 21 budov. To už bude větší. Ale tady je důl, to se podívám. Dům řemeslníka, lesík, strážnice, domorodá chata. Socha hindu, políčko s kořením, cože? Lesí, krížové pole, důl, už mají dva doly, cihelna, jasný. Mě zajímá, a tady jste.
Tak, tady mají deče tyjo, hromadu, takže potřebujeme... Potřebná reputace přítel vesnice. Aha, aha, aha. Takže budeme muset zlepšit reputaci. Já vám daruju hodně moc věcí. Teď jsem vám daroval tyjo, 69 surového dřeva. To myslím, že není úplně blbý. Pořád nemám správnou reputaci. A potřebuji nějaký peníze, jako jo, takže... No, mám 2 stříbrný. Už mám 3 stříbrný dokonce, no, hezky. 20 jde, no, dobře. Tak jo. Našel jsem ho, je vlastně úplně free. No a máme 3 stříbrný a 22 bronzových. To není špatný, si myslím. Tamhle to by mohl být jeden z vůdců. Oni mají tady tu cestu takhle blbě na tom kopci. Já mu chutím to tady vyrovnat. Tím. Ne, není tady cesta. Hlava obce. Nemáme body. Tadyhle s tím se svatým Martinem v lesíku a dolech asi, nevím, co to znamená. Les mines. s tím jsem na tom jako hodně špatně, ten je minus 49 těch reputačních bodů. Tamhle vozík, oho, oho. Takže já si to hnedka vylútím. O, jmenovka prázdná, torčky. Dýňový, no, ty jsou mi k prdu. Tady to Portable Tunneling Davis, nebo Device, spíš Device. Podle mě to je jako... Jo, ono s tím jde takhle kopat, já myslel, že to je násada na lopatu, že to bude muset nějak zprovoznit, tak to už jsem jednou našel, tyjo. Já tady vezmu i ty koleje, já je tady prostě nemůžu nechávat. Tadyhle, to je co? Co to je za dům, to poznám. Jo, to je cihelna. To je cihelna. Já jsem se chtěl hlavně podívat. Dům sikár. Já jsem se chtěl hlavně podívat na ten důl a ty doly, ty byly dole, že jo. Takže tady tím směrem by měla být někde ta socha Hindu. Bude asi na kopci. Tady v tom domě jsem určitě taky nebyl. Hraj si, no. To je nejlepší. Jo, něco tady je. Akáciová branka. A mají tady kurkumu. Já vám asi jednu kurkumu vezmu. Nevíš, jak sázet, zeptejte se velitele vesnice. Oni mě to fakt musí všechno naučit, abych si to mohl dělat sám. Toto je místní obchodník, převáží zboží z vesnice do vesnice, nemůžete s ním obchodovat. Aha, aha. Takže tady je i umělá inteligence na obchodování mezi vesnicema, dobře? To je socha, jo. 4 cobblestony o... nějakou bílým natřeným brikem. Tadyhle máme bavlnku, to je jasný. Mm-hmm. No, takže vidět, že se opravdu vesnice rozrůstá. Ale vidím kuřátko. A oh, tady mají žlutý kuřata.
utíkají vám ty slepice, měli byste si zavírat. Tohle taky neznám, co to je za budovu. Už mají z toho i takovýhle lůdky. Budou normální domky asi. Stejně vzít nejde, jasně. To jsou zamčený truhly. A teď mám trošku problém najít tu hlavní budovu. Počkej, to bude tamhle. To bude ten waypoint určitě. No a jelikož já mám dost peněz, tak já bych si od nich mohl vzít ten teč, ne? Že jo. Říkám to správně. Jo, a já na to nemám tu reputaci, jo, jo, jasně. Mám další 4 železa. Takže je prodám a máme peníze. O, kurkumu prodám za 60, ty jo. To jsem jim to měl vyrabovat. Asi, já nevím, jestli by se na to tvářili dobře, no, ono to tady i působí, vy tam nesmíte dělat jakoby nějaký činy, který by jim vadili. Ono se s tím jde povídat s tím vůdcem o tom. Myslím. Hlava obce a tohle je kdo? Jo, to je ten obchodník. A už máme body, takže vylepšíme tady toho. Si o tom, zatím asi nemám jak si o tom s ním popovídat. Tvoje reputace je příliš nízká na to, aby tě vesničané naučili, jak sázet koton. No. Bikul sachmi? Něco jako vykouříš mě? Tam vidím normálního villagera. 4 jabka. O, 9 flintů. Ale kolo je takhle venku? Jo, já jsem to viděl. No takže co teď? Já musím získávat reputaci a ta se získává ještě teda tím obchodováním, takže bych jim mohl hodně prodat věcí, no. O, jim chybí železo vlastně. On jim chybí železo. Mhm. Na tu budovu. A dají se tady plnit i nějaký úkoly. Já ještě než jsem si to přepnul do té češtiny, tak mi jeden z nich, nevím, kdo to byl, nabídnul nějaký speciální úkol. Já jsem to přejmul, akorát, že nevím, kde je napsaný a hlavně to nebylo v češtině, bylo to v tom jejich jazyku, takže vůbec nevím, co mám dělat. No, ty potřebujou hromadu železa. Potřebujou ho přesně 25. A to je docela dost. Mezi náma. Můžu si koupit tady vegetariánské curry. Hůlka vyvolávání. Ta je snad potřeba nějak 2 od. Jo, to bude. Co ty zlatý už? Denier pouch. Za 32 stříbrných. To je taky docela raketa. A to bude podle mě nějaký ten achievement, to jsem tam viděl. Tady jsou už ty achievementy vyloženě na tyhle ty vesnice. Tady, pouch. Denier's pouch, to bude ono. A tady máme splněno, takže to vyklejmneme. Jedna better bit moc manuál. Tak to jsem měl udělat možná rovnou. Předtím už, když jsem to dělal. Hele, lepší než diamond. No tak počkat, já teda nechám chvíli tady toho villagerování asi. Ještě nakouknu sem. Tady jsem totiž, o, něco se děje. Znovu. Tak, o, tady jsem dlouho nebyl totiž. Tady ta vesnice je taky taková zajímavá, je to všechno
Ono to vypadá takhle hnusně jenom ze začátku, podle mě. Ono, oni to pak budou vylepšovat, ale staví to jako já. Nejdřív udělám dům z hlíny a až pak upgradeuju, že jo. Tohle je taková zajímavá vesnice, no. Počkej, tady byl někde. Mají tady teda, mně se líbí tady ty cestičky hlavně. Hlava obce tady. A máme body, výborně. Že zlepšíme. Tady jim chybí co? Tady jim chybí pro změnu železo a hele, smrk, to bude asi ten oak a tmavý dub. Tak to bychom jim ale mohli natěžit, že jo? Dřevo. A počkat, co si od nich můžu ještě? Obchodníka jednoho. Jak jsou malý, to je nejlepší úplně. Takový malý čuník, který. Kde je obchodník? Tohle? Jo. Tady si od nich můžu koupit něco zajímavého. Křížený dřevěný rám. To jsou jejich věci, tady ty kultury. Takovýhle nějaký bloky, tady gravel pad cesta a tahle je jejich hezká cesta. No musíme natěžit to dřevo, to je jasný. Takže tohle všechno uklidím. Počkej, tohle ne. Tohle uklidím, tohle taky. A musíme teda najít nějaký nejlíp velký strom. Jo, jinak tohle to jsem vlastně neukazoval. Tadyhle, já jsem se tady byl proběhnout. Vlastně, to jsem to přiblížil moc. Teď jsme tady v té vesnici a já jsem si tady udělal takhle okružný běh. A celý jsem to tady tak nějak jako pospojoval. A tady jsem si udělal waypoint, protože ten biom, který jsem našel, je naprosto skvělý. To ona už je za chvíli noc, takže to bude lepší se rovnou vyspat, než to ukážu. V životě jsem to neviděl, je to naprosto skvělý. A škoda, že jsem to neviděl hned, protože bych tady bydlel. Vezmeme postel. No. A z nějakého kopečku se podíváme asi. Je to takovýhle biom. To budou asi smrky nějaký velký. Nevím co. Nebo je to ten dark? No, jsou to smrky. A je tady takováhle obrovská řeka. A opravdu je to řeka. Opravdu to má proud. To je pro mě naprosto nová věc, jako. A opravdu, i když do toho skočím, tak mě to táhne, hele. Skočím. Uí, a jedu. Opravdu jedu. A ty stromy, ty jsou naprosto boží, jako. Na těžení, tak tohle to těžit prostě, to nejde, no. Jako bez toho tri kapitátoru to nemáte šanci nějak dobře těžit, ale jsou skvělý, jako. A potkal jsem tady i dýra, nějakýho jelena nebo něco, nebo srnku, spíš jelena asi. Ale nestihl jsem ho zabít, utek mi. Ale co je tohle? Kokoš, to je ten kokoš, já nevím, na co byl. Takže já se tady proběhnu. Aha, tady je. Milý to, ale zkusím tě zabít, protože chci vědět, jestli z tebe padá něco. On je rychlej, no. Parchant. To šlo. Jo, je z něj maso. No, jsou tady takovýhle potůčky z těch hor, to je úplně skvělý, jo. Fakt dobrý biom tohle. Ještě jak je to. Jak jsou tady i ty, no, trošky sněhu. To vypadá, že to je opravdu taková Kanada, už jako blízko k horám. Tady je, koukám, hodně jílu. Já nevím, jestli si ho nemám náhodou trochu vzít. Nevím, jestli bude potřeba. Tady ho je fakt až dost, jako.
A asi ho zatím nechám radši takhle, kdyby byl na něco potřeba. Tamhle se koupe groove. V pořádku. A my tady vlastně, jo, to už jdeme někam do nového prostoru. Otevíráme mapu. No a vlastně důvod pro toho, proč jsem si tady dělal to kolečko, je, že jsem chtěl najít ty krávy. Oni tady opravdu asi nejsou, no. Takže je tu další věc, jakým způsobem dostávat kůže, protože ty kůže jsou potřeba. Černá slepice, to se mi docela líbí. Ty kůže jsou docela potřeba a bez krávy jako... O, oh, hele, něco tady máme. Na něco jsme narazili. Vypadá to docela zajímavě. Jo. Tyjo, není to village normálně? To by mohla být nějaká vesnice, tyjo. Ale nevidím žádného vesničana. To je cocoa bean, ano, kakaové bobky. Jsou tu šneci, tak to asi nebude šnečí vesnice. Tam ale roste něco jiného než mrkev, co to je? Brambory. Ale tohle to není normální, ale villagerovská vesnice. Co to je, tyjo? A hlavně proč nikoho nevidím? Říkej mi, že to je těch groovů tady. Asi, o, takovýhle domečky tady mají. O, stringy. Jmenovka další. Všechno beru. Nic nenechávám. A je tady zima, už mi zase jde kouř od huby. To je taky super. Úplně to člověk najednou mnohem víc prožívá. O, jaký poličky. Red torčka. Uhlí si vezmu, kosti taky. Mil rád. Vzhledem k tomu, že všechno už tam mám, takže nebudu zabírat ani místo moc. Ale bum, jmenovka, tomatová, jo to tomato, ty rajčata, já furt nevím, jak se pěstujou, no. Byly tam rajčata a chili papričky určitě, který nevíme ještě, jak se dělají. A kytku, na co mám kytku? To nás asi někdo bude muset naučit, jo. Tak vůbec se mi nelíbí ta kytka. Hele, to je železo. Jenom tak na tajňáka. Já si ho milé rád vezmu. Doufám, že se na mě nikdo nebude zlobit. Chce třeba tohle. Bramborová semena. A je to fakt divný, že tu nikdo není. Hele, tady je normálně i to. Tady se dělá... Oh, goldy. Vezmu si s dovolením. Doufám, že nedostanu třeba lukem z nějakého stromu, že tady nejsou nějaký elfové. To já už těch věcí mám hrozně moc. Tady těch... To už to ani nepotřebuju, ty sedláky, kyblíky. Třeba z toho kyblíku jedině, že by šlo... že by šlo třeba železo zpátky přetavit. Hele, seed mash. Tak kyblík si vezmu, dobře. Asi stejně vezmu všechno. Protože sedla jdou stakovat. Kosti taky. Kyblík. Stringy taky máme už. Střelný prach. No. To by bylo. Takže jsme tady tu vesnici celkem jako vykradli. Tu anvilku, tyjo. Lehce poškozená anvilka. Warehouse upgrade, o, cože? Tool manipulátor. Tak v tom případě si ji vezmem. To je hromada železa, že jo, anvil.
A fakt jsme nepotkali ani nohu. A nevím, jestli si sem mám dát waypoint. Ono už tady jako nic zajímavého asi nevčkej. Ještě jsem tady někde zahlíd úl. Ten bych taky rád vzal. Tamhle je. Já nevím, jestli je na to nějaký speciální nástroj. Já ho zatím ale nemám. Takže máme jenom včeličku. Tady vidím díry. V pořádku. A jich tady docela dost. Ty by šli, když oni možná... Možná, že za váma taky půjdou za nějakým typem jídla. Tyjo, ty bych si pěstoval, ty by byly super. Dělat si furt zvěřinu. K jídlu. No je to asi všechno, no. Tady fakt nikdo není, takže... Takže se podíváme ještě kousek dál a pak půjdeme někam pryč. My jsme vlastně chtěli natěžit to dřevo hlavně, že jo? Takže já využiju, hele, a ono to, ono nemá vidět vnitřek to dřevo. Tady v těch biomech. Čekaj, tady byly nějak, no tady třeba. Celá hustá jeskyně, tyjo, vidím i, jo, tak ten je hodně rychlej, hochu, ale... Já ho chci zabít. Já jsem ho chtěl zabít, protože je to novej druh moba. No. Takže z nich určitě Agil Goon, no, vypadla z nich. To je ze Silverfishky nic? Nebo to bylo z té Silverfishky ten Goon? To možný, no. Ale tady je takovýhle naleziště dřeva z podzemí, tak to rovnou vezmem. Chtěl jsem to vzít kvůli té jmenovce a třeba tohle je další. To jsou přesně ty taštičky další. Potion bag a tool bag. A většinou mi z toho teda padla jenom jedna věc. Ale nechám si to asi na doma, protože kdyby z toho chtělo padnout třeba těch věcí víc. Ten rychlej zombík byl hustý jak krka. To je taky zajímavý. Kolik toho máme? Málo, no. Takže když to teď budu kopat, mi to bude padat dolů. Já si skočím sem. Už je night time, jo, zase, tyjo. Ty dny jsou nějaký hrozně rychlý. Já nebudu mít moc místa už, co? Tohle můžu schovat. Tohle ne, jmenovka není prázdná. Hele, kytky můžu vyhodit. Pec můžu taky vyhodit, hlínu vyhodím, z tohohle si udělám styky. No, to je asi všechno, bohužel. Máme ještě sekeru? Nemáme, takže bude potřeba... Máme železo, no, když tak... Škoda, bych asi chtěl spíš kamenou. Tak si natěžíme kámen, že jo? Já to tady jenom takhle ustřelím. No, to tady nechám takhle creeper strom ve vzduchu, no a už se sem asi nikdy nevrátím, že jo? Nebo tady, mě to nemrzí. Jako. A padají i ty větve trošku kolem. Jo, padaj, no. Pár listů vždycky okolo zmizí. Takže zase úplně nepropracovaný to jako není. A jsou fakt, líbí se mi tady ty stromy, jo. To takže jdou.
Pozbíráme svůj matroš. Tady to ukopneme ještě. Já tolik dřeva pro ně nepotřebuju, ale já doma nemám skoro žádný, takže... Nebo spíš vůbec žádný. Takže já potřebuju nějaký dřevo i domů. Tady si uděláme 3 kobly. Ten crafting pad je super, ty fakt, že jo. A dřevo se nám tady válí dole. A ono tam ještě stejně bude. Tak, to bychom měli mít, no máme hele přes stack už, že budeme mít tak stack a půl, to je pěkný docela. Jako vzhledem k tomu, že tady utrácím ty levely za ty skilly, tak nemám vlastně ještě žádný svůj enchant, no i když mám enchantable, ale nemám moc knihoven, pravda. Nemám moc těch knihoven, no. Tak já se podívám tady trošku úplně dolů ještě. Jo, jinak, když se zmáčkne Včko, což je tady ten master sound nějaký to nastavení, tak vám to teď dole napsalo. Kila pevnost je 1592 metrů na východ. St. Martin Les Mines neaktivní, což St. Martin Les Mines určitě už jsem tam byl. Je 850 metrů na jihovýchod. Jihovýchod, takže počkej. South East, což je tamhle. Kde jsem? Tady 850 metrů. No, to bude určitě tady ta zelená. Kterou jsme už objevili. No, jakoby, asi vám to ukazuje i vesnice, kde jste nebyli. To, že je neaktivní, nevím úplně, co to znamená, no, možná, že jako není dokončená, ví, totiž jako jednou dokončíte, že jo, tu vesnici. Nicméně vám to pomáhá asi hledat ty vesnice. Asi tohle jsem chtěl říct, jako no. Tak, kudy se vrátíme, abych se podíval třeba tamhle. Další řeka tady z hor, jo, to je vodopádek, pěkný. Fakt se mi tady ta krajina líbí, jo. Ty šneci, jak se tady úplně vytvářel. Dávej slime. Padlo z něj i něco jiného, nevím, co to bylo. Jsem těch šneků zabil už docela dost, ale žádný slime ball ještě pořád nemám vlastně, když nad tím tak přemýšlím. Ne, že bych ho nějak nutně potřeboval. Ale jednou třeba potřeba bude. Třeba teď 3 a nic, ne. Možná, že půjdu nějak pěstovat třeba jako šnek, jo. Nějakou farmu na šneky by taky jako byla vhodná asi. Tam je dokonce i led už, tyjo. No, tady stejně nic neuvidím, jaká je mlha, no. Jasný. Mapa se odkryla aspoň nějak zajímavě. No, je tady prostě sníh. Co je tohle? Chameleon, bílej, jo. No, tak je to chameleon, no. Ty stromy jsou super. Fakt, jo. No, tak nevím, jestli... O, kahora. Tamhle vidím slunečnici, to je snad první slunečnice, kterou vidím. Tamhle vidím villagera. Že se zkusíme podívat, co má. Za 5 stejků emerald, no ty třeba... Za emerald jako 10 červený řepy, to je docela trapný. Kdyby to bylo obráceně, tak bych do toho šel, to jo. My už 2 emeraldy ale máme, jsme našli, že jo.
a zatím jsem nepřišel na recept, na který bych ho potřeboval, takže zatím mě to netrápí. Zajímalo by mě, co jako značí takhle, co to má být, jako nějaká prostě malá skalka, nebo to... Proč je tady tohle? Šneků a toho podzelu je tady dost, jo. No nic, už běžíme docela dlouho, už kde jsme. No já jsem tady úplně zalít někam pryč, jo. A nic jsme neobjevili, já zkusím zmáčknout to Včko ještě. No, ukazuje mi to furt i stejný, takže výpravě je konec a kam my půjdeme teď? My půjdeme do té zelené vesnice. Určitě. A půjdeme jim prodat to dřevo. Nebo darovat, to je jedno. Mohli bychom najít i vůdce. Tady je takovej... Já nevím, jestli tohle, co to jako je, to jsou rabíni, nebo kurva, co to je za lidi. A my jsou takový hrozně rychlý občas, nebo jeden je tady jako hrozně rychlej. Ale tohle je obchodnice, určitě pojď sem. Pojď. No. Normané zboží. Takže já ti dám dřevo, nebo prodám. Jo, už to vidím. Když jim ho prodám, tak dostanu penízek, ale jednu reputaci, a když jim to daruju, tak nedostanu prachy, ale 4 reputace. 4 reputace jsou docela jako dost, bych řekl. Takže jsem jim dal stack reputaci a zbytek prodám. Teď mi řekni, co vám ještě chybí. Teď vám ještě chybí ten tmavý dub. A ten já vůbec nevím, kde je. Takže ten vám teď prostě nedám. A hotovo. Ale chci najít, jo, pana vůdce. Už jak vypadá vesnice, tady jsem se asi ještě nedíval. Kostelík, jo. Tyjo, cože, oni si staví kostelík. Počkej, radnice, obchod, takže já jsem tu. Já jsem tady a kostelík se staví. Asi tady by se měl stavit. A žádný nevidím. Hele, hlava obce? Já už jsem mu je možná dal. Tak to nevím, kde se staví kostel, já ho nevidím. Tady. Jo, jak tady jede, frajer. To tady zarovnával, ne? Prohlíží si konstrukci. Cože? Ty, tady padají ty věcičky. Lektvar očarování. Tady na ně budu koukat, tak bude makat. A už začíná, jo. Už začal. Já tady počkám, až bude to. Počkám do rána. A nestaví úplně pomalu, musím říct teda. Zase tak hrozně pomalý to není, jak jsem si myslel, že to bude. Ale co je třeba ten člověk? To je nějaký člověk na najmutí. Dobře. Dubové dřevo. Počkej, ale my potřebujeme tmavé dubové, že jo? Tohle je prostě pecka. Jo, jak mi toto...
jak mě to zatemnilo, ten Ingous. Se vám tady v kašně tyjo vytváří chobotnice, na to si dejte pozor. To bude nějaký dřevorubec hrozně. Jo, co je třeba tohle za dům, pane? Jo, oni tady mají moje stáj, nebo kravín, nebo co to je. Je. Yeah. No, tak to je hodně dobrý. Tohle je hodně dobrý. Tam má dělá evidentně cestu, nebo nějaký, jo, je to cesta. Já potřebuju ten hlavní dům ještě. Nebo nepotřebuju. Já už jdu pryč. Už jsem viděl dost. Ještě kde jsem? Jsem tady. Já jsem se chtěl podívat ještě na tohle, protože podle mě tam ta vesnice vůbec není. To je podle mě vygenerovaný z toho předchozího, jak jsem se jenom na zkoušku si to zkusil zahrát. Tady vůbec podle mě nemá být. Tohle jo, to jsou ty ruiny. Tady jsme byli. Nevím, co to je za tyčku. Tu tyčku si vůbec nepamatuju. Co to je? Tady vypadá takhle železný jeden blok mříže. Fakt, že jo. Tak to je jiný. Každopádně, on by tady někde mohl být jakoby vstup do dungeonu. Mě předtím vůbec nenapadlo hledat. Jo, možná tamhle. Tady jsem si všiml úlu. Takže máme tři včelky a tři ty plástve. Nebo co to je. Jo, tady jsme asi byli, protože jasně. Tadyhle byl spawner a on tady pořád je. To byl ten spawner. No ale tohle jsem nemyslel, já jsem... Tohle to chci. Takže tímhle směrem. A co třeba tam ty vysoký stromky, co to je? Nebo je to ten... To bude určitě ten Ironwood, nebo co to je? Ironwood. To já vůbec nechci takovýhle věci, já chci normálně tmavý... To? Tmavý dub? Hele, kde jsem? Tady. Jo, na těch ruin je tady víc. Tady je obsidiánek, výborně. Hele, tady je to, tady je villager, nebo nějaký pěstitel. Osamocen. Nebo tady není? Je tam, víš, že tam je. Ahoj. A můžu ti něco prodat dokonce. Chleba, malvaské víno. A prodáváš vlnu a prodáváš fetu, jo. Feta. Jak je má radši ostříhaný, abych si je nemohl ostříhat sám. Já už vidím, jak se to vykresluje jinak. Takže, kde jsem? Tady. Takže je to správně, že tady ta vesnice není. Jsem si to myslel. Tady normální village vesnice asi vůbec nebudou. Ještě místo nebo ne? Mám. Já se hodím tady ty blbý brambory, kosti a tak a zabiju pár ptací. Jinak mimochodem věc, který jsem si všimnul teda ještě a nezmínil jsem ji, že když seknu přesně takhle do jedné ovce, tak začnou utíkat i ostatní. To si taky nejsem vědomý, že by bylo.
Protože toho bych si určitě všimnul, když jsem někde usídlený a mám svoji ohradu těch krav nebo ovcí a že bych jako seknul do jedné a splašila by se mi celá ohrada, to se mi teda rozhodně nestalo. Tady je puklina docela. Tam teda... Pojď sem, ovečko, pojď sem. Těch ovcí je tady docela, tyjo, teď hromada, takže teď se nemusím bát vůbec. Jo, jsou rychlí, tyjo. Tu vlnu ani tak nechci, ale... Tamhle jsou prasata. Ale prasata asi nebudou dávat tolik, ty dávali vždycky míň. Kolik mám 20, to je dobrý, stačí. Jo, jak je i vidět ta puklina, ne? Docela zřetelně, tyjo. Tak je ještě obarvená. Tady je třeba vidět, jak je to úplně zelený, ne no oranžový, že to je špatně. No, už se to vykresluje. To je teda docela... Jakoby mínus no, toho modu, jestli někdo ví, jak to třeba, jakoby když začnete hrát nějaký druhý svět, že tam máte tu starou mapu, jestli ví někdo, jak to vymazat, tak to bych docela ocenil. Tady už je to správně? Jo, tady už je to správně. Tady to akorát dovykreslím, abych tam neměl tu díru. Tak. Ten les tam pravděpodobně teda vůbec celý není, jasný. Hele, tady má emerald, ohoho, naval. Dávej, ježiš, ono se to laglo. Docela dost. Aha, tak proto se to laglo. Objevili jsme novou vesnici. Výborně. Tak to je super. Jsem to možná řekl trochu ironicky, ale teď jako to myslím vážně, protože to je... Jakože to je super. No, pěkně se to tady, tyjo, vyřezalo do toho. Tak to nebylo k ničemu aspoň. Objevili jsme tady vesnici. Pravděpodobně. Já jsem ten modrý štít jo neviděl, ale podle mě to není nová kultura. Pozor, pusně. Dovnitř. Já chci vidět nějakého obchodníka. No, to už máme tady dlen z toho. To ale vůbec nevadí. Jo, máte docela dobrý tadyhle ten dům, ne? Asi trošku. Nic tady teda nemáte, ale zvenku je dobrý. O, cože? Tady něco muselo být. A tím, jak se generovala ta mapa, tak to něco zabilo nebo zničilo nebo tak. Hele, čeho se zbavíme? Já vůbec nevím. Mříží se můžu zbavit. Chci tohle určitě. Čeho se ještě zbavím? Inkoustu, vezmu lapis. Co ta jmenovka je prázdná? Je prázdná, no tak tu tolik úplně nepotřebuju. A to je jedno. To vůbec nevadí, já si takhle jenom oběhnu. Já mám vždycky pocit, že to je dia, jak nejsem zvyklý na tenhle typ orečka takhle vysoko, tak mě to vždycky úplně to táhne k sobě. Tě. Tady jedou rýži, jasně. Tamhle mají stromky v pohodě.
No, takže nová vesnice objevená. Vzhledem k tomu, no, já si sem ten waypoint stejně dám asi. Dám si ho před ten dům. Před ten hlavní. Jo, a tadyhle to má nějakých víc vlek, jestli to nebude nějaký smíšený potom třeba. Zajímavá tahle docela. Čekej, to bylo tady? Tady, že jo. Kersara. Takže si dáme Kersara. My třeba takovou nějakou oranžovou. Hele, tady je to, ne? Víš, on tam tenhle vlastně nebude. On je to nevykreslený. A ten bych zrovna potřeboval, ten tmavý les. Nepotřebuji najít ten tmavý dub, ty jo, buk, nebo co to je. Půjdem domů, to bude jistější, vyložíme věci. Podíváme se a tak. Takže. Tady to je taková, ta prostřední čestka, taková, s kterou nejvíc pracuju, takže tady budu mít takovýhle zajímavosti. Ty včelky, počkej, už jsem někde měl. Kde mám včeličky? Tady. A je mám v cennostech, no tak. Nevadí. Železo, goldy. Tohle dáme píct. Jasně. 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 Co máme ještě tady? To je všechno. To je všechno. Takže uklidíme železo, lapis, tohle. Počkej, z toho je teda jenom slime, jo. Potřebuji jich 9, takže pořád si ten slime neudělám. Maso, tak můžeme otevřít ty taštičky. Dřevěná lopata, krása. A běžný led, tvar, nádhera, opravdu. Teď jsem z toho úplně paf, jo. Lektvar očarování 11krát už, ty Dřevěný krumpáč rovnou zničím tu lopatu, tak já to nechci. A jmenovky si dáme sem, máme novou jednu, Agilgun. Tak, stringy patří sem, někam tady. No, já mám pořád úplně plný to baťoch, tyjo. Olivy, semínka červené řepy. To tady těch semen je. Semínka melounu. Hele, účinnost 5, ty. To vlastně půjde na tom, na anvilce, že jo? Bych si mohl bouchnout na meč a tak. Ghostly. Ty to neznám. Ochrana 3, síla, rána nemrtvým, síla. Ale tak třeba ty jedničky, ty bych si mohl dát i na něco slabší, že abych tady toho neměl tolik. No a teď ne, moment. Chci zjistit, co se dělá z tohohle. Guardian Chum. Tak jo. To je mi úplně jasný hned, jako sklenice čeho? Stok. Three uses left. Tady toho žrádla bude. Pumpkin and pigtail. Solený prasečí jako ocásek, nebo co to je? Výroba. Aha, nějaký speciální dropy ze zvířat jsou tu, což jsou teda asi ty ocásky. Jinak mám tady
hele. To. Vůbec nevím, co jsem získal nebo nezískal. Mám jednu rachejtli. To je pecka. Jinak už mám asi 30 jedečka, ne? Nebo 4 možná. 3. Máme cat, far a 13. Takže já si postavím jukebox. Já si chci něco poslechnout. A jídlo je tady, takže jablka. Golden jablka. Ryby dáme píct. Ryby dáme píct. Ne, odpal jsem rachejtli, to nevadí. Máme tady hromadu, jo, tohle to tam začnu dávat. Ale tady máme vlnu, šedou vlnu, kosti. Přesunu ty stringy k tomu. Kyblík, ten budu mít taky několikrát. Kyblík, tak sem začnu dávat tyhle ty brnění, nebo už je spíš přestanu sbírat. Protože je to absolutně zbytečný už. Tak, další dvě menovky. Goldy, eel, máme taky někde tady mít asi. Nevím, kam jenom bych ho dával. Železo, střelný práh, kosti, ale kosti máme tady. To je ten kokoš. Tak co máme v baťohu ještě? Spoustu věcí ještě. Tak, brambora. Tady prostě někdo chodí. Úplně suverénně tady někdo chodí a mám pocit, že nade mnou. Hele, to schnílý maso, toho bych měl mít někde už hrozný ranec. To je co mám 44, podle mě ještě někde jinde. To je jedno. Tohle patří do dřeva. Tady máme čestky, těch máme docela dost. Koleje. TNTčko, to si dám do ceností asi. Někam podstřelný prach. Koul, no tak, torček máme dost, tak tím narvem pece. Tak, máme maso, stejně nám došlo, takže jsme ho potřebovali. Paráda. Tak, máme tenhle flint. Další jídlo. Tady vozí, ne, ano, velkou, i když to tam můžu dát taky. Stringy. Sedlo zase další. Knížku si přečtu. Tadyhle ty vejce na co vlastně jsou? Nevíme. Stink potion, strong stink potion. Takže je to na vaření jenom asi. Teda na vaření jako na tohle vaření. Duct tape. Budu mít někde taky více. Duct tape. Semeno. Hrudý písek, to si nechám. No, to je asi všechno. Tohle tady mám dvakrát, já si to tady nechám. To je super věc, tyjo, teda když už vím, jak to funguje. A baťoch je prázdnej, no paráda. Takže, co můžeme udělat je, že si ho upgradenem goldama a čestkou. Goldama a čestkou. Tak. A ten upgradenem 6 dia a 2 čestky. Super. No, to je prosím pěkně jako velká truhla, pičo, sebou. Tak to je hodně namáklý, takže v pořádku.
Čestky uklidím, goldy uklidím, diasy ještě nechám. Tak a my teď jdeme, jako se mrknu, hodinka zhruba, výborně. To akorát tak sedí, že ještě něco tady, na něco málo přijdu a zase budem končit. Tak, jsem najedený. Tak, co jsem chtěl je tohle. Nebo ne? To je ten manuál, který jsme vlastně získali tady k tomu. Tady k té věcičce. Crash course. A cože? Ono to jde i takhle pohánět nějak jako opravdu mlýn, jo. Cože, cože? To si do příště asi přečtu, ty. O, to vypadá hodně nepříjemně. Každopádně jsou tam ty... Furt se tady bavíme o těch kaldronech. Reduced for processing. Mejdlo, svíčky, olej. Kiln. Za kiln. No, nevadí, to si potom přečtu. Takže... Gone Fishing Repair Kit, Iron Repair Kit máme udělat. A vzhledem k tomu, že já mám někde ten kamenej, tak by to možná mohlo být jako pokrokem, ne? Iron Repair Kit. Ne, ale potřebujeme k tomuto kladivo. Kladivo, 4 železa a styky. Repair kit. Čekat. Tak. Takže claim name máme splněno. Guide to Unico Crops. Knížka. A je tady dýňový. Ty jo, já nemám normální semínko pšenice, ty jo, určitě nemám. Úplně obyčejný semínko fakt nemám. Kde bych ho vzal? Když tady už strávy takovýhle věci nepadají. A je tma. Ale jakoby... To tady fakt nepadá. Potřebujeme na to dýňový, meloun, normý, to všechno mám, ale to... Tu pšenici to ne, teda. A ono z toho jde vyrobit, aha. Potřebuju na to seed drying paper a na to potřebuju drying agent. A drying agent... Hele, semínka melounu a natron krystal. Tak to by šlo, ne? Semínka melounu, dýňová semínka, nemáš to nikde. Meloun, dýňová semínka, hele, mám i papír. Počkej, já pěstuju melouny. Tak, a teď mi to povězte ještě jednou všechno. Jak to bylo? Potřebujeme agenta a k agentovi potřebujeme jakýkoliv, já jsem mohl použít dýňový, no to nevadí, a ten natron, to je tohle. Takže počkat. Natron a třeba ty dýňový spíš. Jo. Máme drying agent.
Tak a teď ještě jednou. Potřebujeme dva papíry a tohle. Máme přesně dva. Tak. A máme semínka pšenice. No ne, ne. Tak jinak tady zůstane to kladivo. Proč tam zůstalo vlastně to kladivo? To nevím. No takže kniha. Mám já vůbec knihu ještě? Nějakou aspoň. Ty, já už nemám ani jednu. Je to možný. Jsem asi vypotřeboval fakt úplně všechny. No a to je zase ta věc kůže, tyjo. Jak se tady vůbec získává do prdele kůže? Počkej, to píšu špatně, nebo co? Jo. Ledr. To je ale ta... To je ta vymandlovaná a to je... Já chci normální, úplně obyč. Ne. Tohle, jak se tady získává. Králíka jsem neviděl. No počkej, ono to nerozebrat. Výborně. Takže když... No tak na to, proto je tady asi hodně tolik těch dungeonů. Protože z nich padají především kožený věci. Tohle to je kožený, ne? Všechno. Kožené kalhoty, no oni se jmenují jinak, ale budou taky kožený, podle mě. No jasně. Tak to jo. V tom případě budeme teda v příštím díle asi vyrabovávat dungeony a schánět jejich kůži. Co pak je tohle? Jacket, jo, vesta. Doggy talent. To je, doufám, že to je jako pro psa, nebo co? Doggy. Jo, je to tu, no. To je ten doggy charm, jenže on... On asi umřel. Nebo ty ho umřel. Kde já jsem to bydlel? Možná, že jsem ho tam nechal jenom tak sedět, ty jo. Tak teď vůbec nevím. Ty jo, problém bude, že já už to asi, že bude problém to najít. No, tak to zkusím za kamerou schválně si najít toho svého blbýho psa. Ze začátku já jsem na ně úplně zapomněl. Hele, to musí být někde poblíž, to bude tak jako, teď to musí být na mapě prostě. Tady jsou ty ruiny. No. Tak to bude zajímavý. No, to si zkusím do příště. Dobře. Bych si tam měl někam psát, jo. Dogiho. Najít si Dogiho. V pořádku. A my jsme chtěli vytvořit tu knížku. Takže na to by... Jo, knížka nebude vlastně, jasně. Takže to je další věc. Kniha. Tak co tam máme dál? Magnet. Tak, magnet. Se podíváme. To zvládnem. Enderperlu mám. No jistě. Železo taky. A co na to ještě? Redstone. Toho teda není moc, ale mám taky. Takže redstone, enderperla a železo. Máme magnet. Nevím teda, na co mi bude. Jo, hele, zmáčknu pravým a svítí, tyjo. Na co se používá jako magnet? Nevíme. No ale máme achievement. Claimnu, ano, děkuju. G-Rap Diamond Pick, tak ten bych si asi udělat mohl, no. To mi nepřijde jako ztráta diamondu. Co to bylo tohle? Tam něco hrozně pro... Jo, aha. Cut diamond, na co to je?
To je takovýhle štít. Jeweled pickaxe. Hele, jeweled pickaxe, z čeho je? Gilded pickaxe. To je pozlacený jenom, aha. A když se podívám na ten... Má 5 durability a 1, 2. Počkej, ono se to nemenuje diamond? Jmenuje. Tak, krupáč, jo, aha. Ono už je to teď v češtině. Je to stejný. Nicméně, když si to... Bude to levnější na výrobu, protože z jednoho diamondu mám 9 tady těch. A... Na to mi stačí 4. Mhm. Takže z toho budu mít 2 krumpáče. Z jednoho diamantu můžu mít 2 krumpáče, ale za cenu teda toho, že... Za cenu toho, že se k tomu dopracuju skrz železný a zlatý a to ono. Ale tak je to taky zajímavý. Ne, že ne. Ne, že ne. Diamond pickaxe. Tak počkat, co jsme to chtěli. Claimnout? A my ho stejně budeme muset udělat. Jasně. Aspoň jeden. Jo, takže mám být celý v diamondu. Za to bych čekal teda lepší odměnu. Bees. Bude na včely. Naprosto určitě. Apiary. Šest surovýho dřeva a 2 prkna. Dub. On tady zůstal. 6 a 2. Máme apiary. Že to se předpokládám někam práskne a budou v tom lítat včeličky nebo tak nějak, bych to pochopil asi. Ano, je to tak. Tak to rovnou můžeme udělat. Vím, že k tomu, tyjo, v Tekitu jsem to, nebo kde to bylo, jednou jsem to hrál a to vypadalo trošku jinak. Ale potřebovali kolem sebe ty úly jako hodně kytek. Dostatek prostě květu, že jo. Hele, Groove, nevšímej si toho vůbec. No a když už jsme teda u toho, tak jako co to dělá? Když jsem tam všechno dodal já. Ale já sem dám třeba aspoň tyhle kytky. No, uvidíme, máme tady úl. A achievement je splněný. Takže claimneme. Co je třeba toto? Reload quests. Checkbox text. Cože? Konzolový příkaz. To budu dělat si až jako úplně poslední, bych řekl. Radši. Crushing tap. Tyjo, co to je? To vypadá jak nějaký prostě sud, do kterého bych měl dávat bobule a šlapat na ně. Crushing tup. 2 železa, 3 sleby a 2 prkna. Počkej, nemáme sleby náhodou nějaký? Máme. 2 železa, 3 sleby a 2 prkna byly, že jo? Jo. Takže to máme. Si dám třeba tady doma, klidně asi. Já jsem do toho dal svůj štít. No něco do toho jde prostě dát, jako celkem určitě. Jde do toho prostě takhle něco odložit, ještě nevím teda na co to funguje. Mimochodem teda mi tady nefunguje tady ta lanternička. Už jo. Tak, vyřešeno.
Dneska jsem vyřešil spoustu věcí, to jsem rád. Ještě se podíváme, to si klejmneme taky. Tady už to svítí pěkně zeleně, že jo? Honey. Honeycomb. No, to bude asi jako... Nebo počkej, možná, že... Ty jo, všechno. Možná, že jsem to tam... Jo, ono se to docela jako vytváří, bych řekl, hele. Já jsem tam dal jeden a jeden a už tam jsou tři a pět. Takže se nám tady vyrábí med, to je super, sice nevím ještě na co je. Jo. Crushing tube, hele, to je ono. Co? To rozmačkám. Jo, fakt to nerozmačka to. Cože? No tak to bylo nejvíc. To jo. Takže tady máme rozmačkaný med. Nevím na co ještě, ale to nevadí. Claimnem. Máme si udělat Diamond Pexel. Pixel. Diamond. Jo. Tak to je trošku spotřeba diamondu asi, ne? Sekera, lopata a krumpáč. Takže krumpáč, sekera a lopata. Máme, no. Máme na všechno. Lopata. Krumpáč. Když já ten jeden mám, ty ho asi... Já ho tam asi prásknu. Takže jenom sekeru. Co je? Jo, ona se dělá ze dvou. O, cože, to je změna. Tak. A teď to tam všechno nasázím. No, a máme pexel. To je sekera, lopata a krumpáč v jednom, jo. To jo, ty jo. Tak si tady uklidím do ceností. S tím ani snad nebudu chodit nikam. Dobře, takže dál. O, grepy. No něco takového bych čekal, že se v tom mačká, no, jasný. Jako... Grepy, ty asi budu muset najít. Grepové semínko, jo, jasně. To se bude muset někde najít. Tak na to se těším, co z toho jako bude. No, grepový džus. To docela dává grepový džus, člověče. 3,5 tyho hungry toho baru. No já už můžu uklidit semínka asi. Už je nepotřebuju, bych řekl. Tak. Tady uklidíme jídlo. Lektory očarování. Repair kit. Si dáme sem. Kladivo sem. To máme docela dost toho železa. To je dobře. To je dobře. Tak, magnet si dáme taky sem. A máme dia železo. Tak. Co tady máme dál? Golden apple. No. Rare mega loot case. To mě sere úplně. Já ho mám hodně, takže já ho zkusím jedno sníst. Až bude hlad. A jestli to nepůjde, tak si ho budu muset vyrobit. No. Takže grepy teď nepůjdou, obsidian, ten si budu muset vykopat pomocí tohodle, takže to si vezmu sebou. Na tohle nebude už dia, iron fishing rod. Fishing,
Jo, takže dvě železa, tyčka, string a ironový háček. Ironový háček. Ten jsem ještě nedělal. Jeden string, nebo vezmu si string. Jo, jeden. Tak počkej, jak byl ten háček? Takhle. Takže byla tyčka, dvě železa, string a háček. A máme tady ironový prut, prosím. Takže si zkusíme asi zarybařit. Možná, že tady budou větší dropy, no, z té vody, to je možný. Když si tady můžu ulovit rybu i sekerou nebo mečem. Klejmnem, jasně. Tohle z toho Guitu Unika. To vlastně byl v čem problém? Jo, my nemáme knihu. Jasný. My nemáme knihu a tohle. To je blok z těch hovínek, že jo? To je prostě lejno blok. Tiny turd. To byla úplná náhoda, že jsem to jedno získal. To jsem se pohyboval tam u toho osamělého farmáře s ovcem a vypadlo z nich prostě to jedno lejno, no. Tak jo, já doufám, že se vám, že to bylo zajímavé, že se vám video líbilo, že se těšíte tak jako já na další díl. Pokud ano, tak mi určitě dejte like. Kdo neodebíráte, tak odebírejte, abych věděl, že se na to někdo dívá, že to někoho zajímá. Jinak si tady povídám sám pro sebe. Co se budeme dělat příště, jsem tak trošku teda říkal. Zkusil bych ještě. O, hele, vyrost mi hemp. Jo. Vyrost mi hemp a mám semínko další. Tak já jsem to tady furt to bone mealoval a jak to vypadalo takhle, tak jsem to hnedka sklidil, protože už jakoby je to hotový, ale nevěděl jsem, že to může být i blok nahoru. A ono z toho vypadlo vždycky zásadně jenom jedno semínko, takže já jsem si myslel, že to nejde zvětšovat. Tak to je pecka. Já to tady budu muset teda. No, to si udělám za kamerou tohle, to není nic důležitýho. Okay. Tady dáme brambory, meloun, tohle, mrkev, řepu. To všechno vypadlo z těch náhodných semínek. Ale nejde to dát třeba na hlavu? Mě tak napadá. Nejde, to škra. Já nevím, co se s tím letím dělal. Aha. Potřebuju to čtyřikrát a vůbec nevím, jak jsem to získal. To jsem našel, ale koukám, že to jde i vyrobit pomocí ledu. A k čemu to potom bude, tohle z to velký? Granát. Kryogranát. Ale on tenhle ten granát jde jako někam hodit. Já si radši zalezu někam za roh. Groove, ujo! Nejde to hodit. Tak to nevím, možná, že to je jako, možná, že potom to půjde hodit, no. Tak jo, to je pro dnešek všechno a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj! Thank you.